Ahoj! Ahoj! Já nikoho nevidím, jenom vás slyším. Slyšíte mě? Já jsem tady. Aspoň někdo, jeden tady je. Jeden tady je. A mluví více hlasně. Slyším. Je, děti tady jsou taky. Děti tady jsou taky. Děti, víte, co tady dneska bude? Pohádka. Pohádka. No, původně měla být, ale nebude. Jste to zapomněli. Oni nějak nemůžou, co tady mají být, tak nebude. Nevadí. Nevadí. Budu tady jenom já. Ale celou dobu jen takhle? Nebo můžu jít ještě nejší? Ale radši ne. Víte, jak se ta pohádka původně jmenovala? Ne. No co se dneska měla tady konat? Odesáme. Vy to nevíte? Ne. O hladovém Ondrovi. Výborně. Ale, ty jsi šikovný. Vidím tě špatně, ale jsi šikovný. Ano, o hladovém Ondrovi. Já jsem si dělal původně legraci, samozřejmě, že pohádka bude. Už se těšíte? Ano! Tak vám přeji hezký zážitek. Poslat do světa. Se nedá dělat. Ale když on nic neumí, aby se v tom světě nestratil. Ale prosím tě, nic neumí. Po moře už máme jenom myši, zima je na krku. No, je pravda, že toho hodně sní. Ale když on je taky trochu nešikovnej. Prosím tě, trochu nešikovnej, ať ho postavíš k jakýkoliv práci, vždycky všechno zkazí. A všechny naše úspory už padly na odškodnění. Nazdar, rodičové. No, nazdar. Máš hlad? Že se ptáš, ty má pořád hlad. Vy, ne, nestrkej tam ty ruce do toho. Tak se na to podívej, ani nepočká na přání dobrý chuti a už se cpe, tohle to je hrůza. To asi je. No. Tohle to nemůže být z našeho rodu, tohle to. Půjdeš do světa a hotovo. Už jsem se rozhodl. Dej mu chleba a trochu sádla, ať maže. A proč? Je doma dobře. Ale nám není dobře. No tak je to. No co? Už jsem se rozhodl, dej mu chleba a trochu sádla, ať už maže kurník, nebo já nevím. Teď podívej se, všechno nám sní ten kluk. No a tak snad by mohl jít zítra, nebo po zejtři. No. A nebo za rok, za týden, to je... A možná až začnou okusovat i nás, ne? Tak já, maminko. Tak
Tak se na to... Se na to podívej, zas všechno, to nemůže být z našeho rodu tohle, který všechno rozmátí. Jo, a to ti říkal kdo? No. Tvoj. To vidím, to mě nemusí nikdo říkat. Tvoj strejc byl takovej rapal, že se podpálil stodolu. Ale to byla nešťastná náhoda, prosím tě. Jaká? Nezačínej zás. Jaká pak náhoda? Jo. Jsi šel podívat do sena, jestli mu nezanášej slepice a svítil si u toho svírkou. No. A málem u toho taky uhořel. No, ty máš... Jo, ty... A od té doby má vlasy jen na pravý půlce hlavy. Ty máš co říkat. Tvůj bratr byl takový blázen, že mu někdo nakukal, že v Bašenském rybníku je 5metrový sumec. Tak se chtěl v srpnu podívat, on ho vypustil rybník a pokapali všechny ryby. To je hruza. Jo, ty máš co říkat. Tvůj táta byl takovej rapl, že když pohřbívali starýho mrkvičku, tak když začala hrát muzika o pohřbu, tak on vyzval starou mrkvičkovou v tanci. To byla, on z toho byl nešťastný, mrkvička byl jeho nejlepší kamarád a tak to prostě těžko nes, on to prostě těžko nes, no, on z toho byl nešťastný. Prd nešťastný, on byl ožralej, ani nevěděl, co dělá. Ale prosím tebe, nech to. Tak já jdu. Tak běž. Ondro, Ondříčku, opatruj se v tom. Jaký pak ožralej, on viděl, že tam bude tvoje maminka a tu nesnášel. Neotírej se o moji maminku. Proč bych se neotíral o tvoji maminku, když ty se otíráš o mýho tatínka? Ty se začal opírat o mýho chudáka bratra. Jakýho chudáka, prosím tě, on byl vždycky praštěnej. Ty seš praštěnej. A nepučti, já v toho mám tiky. Já jsem praštěná, ty seš praštěná za tvoje rodinka celá povedená, prosím tebe, ale už toho ne. Víš co, ty se ti léčit, ale kam bych ty chodil, hledat měla. A co? Já jsem nic nestratila. No já vím, že jsi nic nestratila, ale ty bys měla hledat ženicha. Já nemám na ženichy ani pomyšlení. No a na co máš pomyšlení, prosím tě? No, dala bych si třeba jahodový dortíček s troškou šláčky na vršku. Holka, kam ty to dáváš? Já sní třetinu toho, co sníš ty, tak mám 2 metráky ani se nehnu. Dobrý den, pane králi, dobrý den, princezno. No, Prácová, jdete jako na zavolanou. Prosím. Poslyšte, nevíte, jak provdat tu naši princeznu? No, ve všech královstvích, kde se mělo tu čest sloužit, to dělali tak, že nechali vyhlásit. Kdo si vezme princeznu, dostane věnemí království. No, počkat, je kdokoliv? Ne, kdokoliv, musí to být princ nebo rytíř. Ale já žádného nudného prince nechci. Ale já říkám, že chceš. Pane králi, navrhuji, aby se dalo vybubnovat toto. Vyhlašuje se výběr ženichů pro princeznu Jarmilku, jedinou dceru našeho pana krále. Podmínkou výběru je, že musí být šlechtického původu, nebo aspoň rytíř. No výborně, tak to se píš a nech to vybubnovat. Ale já nejsem houska, abyste mě prodávali jak na trhu. Dobře, tak až přijdou, tak si sama vybereš. Ale já nikoho nechci. Já říkám, už podruhý, že chci. Chceš, ne já. Vlastně chce oba dva. No, kam asi šla, no?
Zas do kuchyně patlace z těsty, co pak se to hodí pro královskou dceru. No to máte pravdu. Měla by mít větší disciplínu, má moc volnosti. Co ty tady děláš? Kde máš být? No přeci tady u vás, jasnosti. Teď máš něco nechat vybubnovat, ne? O, já zapomněla, omlouvám se, už letím. No, mazej. No a pravdu, no. Moc volnosti, ale je to královská dcera. A moje dcera, mám jí rád. Dobrý den, pane králi. Nesu vám čerstvé koláčky. No to je výborný. Zrovinka, tenhle dělala princezna. No, šikovná je po mně, no. Ale kdyby se zabývala radši vladařskými povinnostmi. Nech to tady a běž, já musím přemýšlet. Dle královského rozhodnutí se vyhlašuje... Učte mi brejle. Že sám král hodlá provdat svou dceru princeznu Jarmilku. Jarmilku, případný nápadník musí být šlechtického nebo rysířského písmena malý původu. Výběr ženicha proběhne, výběr ženicha proběhne za týden v neděli v královském paláci. Konec hlášení. Přináším pozdravy od svého otce. No? Bylo by mi ctí stát se vaším zetěm a nástupcem. Vítám tě, princi Mariáne. A pověz, jak veliká je vaše země. Naše země se rozprostírá od řeky k řece a od východu k západu. Kde je princezna, už tu měla být? Nevím, půjdu se po ní podívat. Princi Mariáne, určitě si velné po cestě. Tak vám jsem si to. Jsem Černohor! A hodlám si vzít princeznu! Co je tohle to za způsoby takhle se padnout bez poklony a pozdravení? Já se nemusím nikomu klanět. A zdravit! Zdravit byste měli vy mě, protože jsem nejmocnější na světě. Ale já jsem si řekl první. Tak ty jako první vypadneš. Co to je? No to snad ne. A jo. A nechci slyšet žádné výmluvy. Žádné ani smích. A za tři dny chci nejsvat.
tatínku, co to bylo? To je náš konec. Serenko, chce si tě vzít strašný černokězník Černomor. A za 3 dny chce mít svatbu. A když ne, tak jinak s námi bude zleť. A ty mě chceš provdat tomu černokněžníkovi? No, a co mám dělat? No, raď, no, teď raď. Mám takový nápad. No, jsem s ním, honem, honem. Ta mladá, ta kuchařka, ta by se mohla přestrojit za princeznu a princezna za kuchařku. No, a co když to prokoukne? A neprokoukne, teď princeznu ještě nikdy neviděl. Neviděl, no. No, ale ty kuchařky je mi líto. To mě taky, no, ale je to jenom prosté děvče. No, prosím. No, a já prosím. S tím mám jako souhlasit. Ty s tím musíš souhlasit. Máme ještě prince Mariana. No, prince Mariana, no. Ten by se mohl pokusit toho černokněžníka porazit. No, tak kde je, tak ho sežeňte, prince Mariana, nebo jinýho rytíře, nebo prince, ať se pokusí zachránit naše království a tady princeznu. Hned ho dám hledat. A vy, princezno, koukejte se schovat do kuchyně. No a pošlete sem tu kuchtičku. Mám hlavu jako v ohni, proč já zrovna musím mít takový starosti. Ty jsi do mě vrazil. Já jo. Ty chodíš jak slepý kůň. Poslouchej. Nechceš si se mnou vyměnit oblečení? Proč? Mně se to moje líbí. Ale to moje je honosnější. No. No, je to pěkné. Tak ho jdem slékat. No, ale mě se nechce. Tak já ti přidám ještě váček s penězi. No. No tak jo. Aspoň se jednou v životě projdu jako pán v pěkný šatek. Tak šup. No. Nač ten spěch. Kam jen zbytnáme. Kom tak utíkal? Blázon jeden. No, že by mi řekl, jak se do toho leze. No. Co to bylo? Kráva. No, kráva, jo. Tady v lese. Co? Co ještě
No tohle teda... Nebyla? Slepice! Já jsem v lese. Kam jsem to vlez? Píha, to mě vedro. Jak to můžou nosit? No, pásek. No, je to trochu těsné. Ale to se podá. Jen kdybych neměl takový hlad. Teď bych si dal máminy buchty. Máma mi dala jen chleba. Taky mám takový vedro. Jo. Růza. No. Bože můj. Slon. Probůh. Já jsem zvědavý, koho dalšího tady ještě potkám. To je dost, že jsem vás našel, pane. Dostal jsem za úkol vás doprovodit zpátky na zámek. To mluvíš na mě? Ano, pane! Ty víš, kdo jsem? Jste princ Marián, pane! Co se stalo, pane? Dusa! Prašte mě! Chcete, abych vás praštil? Prosím! Myslíte, že můžu? Promiň! Dobře! Málem jsem se udusil. Ještě štěstí, že jsem vás našel. No mě to jako štěstí nepřipadá. Kdo jiný by vás praštil, pane? No, to máš pravdu. Tak podle tebe já jsem princ? Ano, pane. No poslyš. A jak se u vás na zámku vaří? Dobře, pane. No tak jdem. Já. Mám totiž strašný hlad? Ano, pane. No tak pojď ty. Ano, pane. Prosím. Au! Kdo to sem dal? To sem nikdo nedal, pane. To tu vyrostlo. Jdi přede mnou. Ano, pane. Strom. To něj jsem narazil. Jděte. Au! Ježišmarja, co tady děláte? Jsem se vlekla, až jsem si cvrkla. A co myslíte, že se stalo mně? Nemůžu spát. Ten
Černomor mi leží v hlavě. No, mě taky. Když to pozná všechno. Ono to bude stejně jedno. Protože když se tady bude vládnout, tak všichni lidi z téhle země stejně utečou. No, to máš asi pravdu. No a teď, baboráť. To já bych radila, ale nemám co. Bonbon máš? Co? No bonbon, abych se uklidnil. Náhodou tady pro vás něco malého mám. To mi stačí, no děkuju. Proč mi neřeknete, že jdu špatným směrem? Já jsem se taky spletla, promiňte. Tady se furt někdo splete. Dobrou. Dobrou noc, veličenstvo. Hrozně tady, se si budu na práci v jiném království. Klárko, vedu prince Mariana. Našel jsem ho v lese a má strašný hlad. Co to tady tak krásně voní? Cítím tvarohové a povidlové buchty. Dejte mi aspoň kousek. No třeba celou mísu. Klárko, tohle není princ Marián. A kdo to teda je? Nevím, ale mě se líbí a jak mu chutná. Ten má hlad jako vlk. Můžu dostat taky buchtu? To víš, že jo. Zbrojnoši, můžeš už jít. O toho prince je postaráno. Kuchtičko, ty kuchty dodělá kdo? Nezapomeň, že vaříme a pečeme pro celý zámek. To je taková dobrota. Ještě byste mohli udělat makové buchty. No, to by nám někdo musel namlet mák. Tak já vám ho namelu. Kuchtičko, koukej pořádně promíchat to těsto. No a vy budete moc hodný, princi, když nám pomůžete. Mlýnek je na polici a mák je v pytlíku pod policí. To není žádný princ, ale obyčejný kluk. Možná proto se mi tolik líbí. Promiňte, já mám někdy pocit, že mi někdo dává různé věci do cesty. No vy jste spíš nešiká, na nic už nesahejte. Kuchtičko, dohlídni na něj, tady sedne k tomu stolu a zpět se těma buchtama. Maria, to bude totiž nejlíp. Pojď, tady si sedni. No a tak mi vyprávě něco hezkého. No, hezké je, když mě ráno probudí vůně kaka a čerstvá vánočka. To ti je taková vůně, že mám sliny jak Bernardín. A to mě vždycky vykopne z postele. No a máš nějakou lásku? Láskonku, ty mám taky hrozně moc rád. S karamelovým krémem a ořechy. Ty jsme měli u nás o posvícení na statu. Ještě teď cítím, jak mi ta láskonka křupla v puse. A ten krém rozpustil na jazyku. Klárko, s ním se nedá vůbec mluvit. Vždyť on myslí jenom na jídlo. No jen si, princezno, vzpomeňte, na co jste doteďka myslela vy. To je něco úplně jinýho. No a navíc, neříkej mi princezno, já jsem Kateřina. Tak Kateřino, odveď prince do jeho komnaty. Musí si odpočinout. Tak pojď, Mariana, ukážu ti, kde máš komnaty. No a ty, jak se vlastně jmenuješ? Já jsem teda Kateřina. Říkej mi Kačka. Ty jsi na mě tak hodná. Já jsem podvodník. Koho jsi podvedl? No vás. Já se totiž jmenuji Ondra. Jsem obyčejný kluk z vesnice. Ale já vím, že nejsi princ Marián. To oblečení, co máš na sobě, měl dneska skutečný princ. A
Ty jsi k němu přišel kde? No, v lese jsem se s ním srazil. Aha. On si chtěl vyměnit oblečení. A pak přišel ten zbrojnož, který mi řekl, že jsem princ. No, jelikož jsem měl hlad, tak jsem toho využil. Omlouvám se vám a stydím se před vámi. Teď už budu muset jít, ale ty koláče a buchty zaplatím. Kam bys chodil? Vždyť já jsem taky podvodník. Taková milá holka a podvodník? Já totiž nejsem kuchtička Kačka, ale princezna Jarmilka. Svět se zbláznil. Já nejsem princ, ty nejsi kuchtička. No a co tady děláš? To myslel tatíček král s Rádcovou. Tatínek mě chtěl provdat a nechal to vyhlásit. Přihlásili se dva nápadníci. No, nechápu. Tak mě to nech dopovědět. Ten jeden, toho znáš, to je princ Marián. No a ten druhý, to je zlý čaroděj Černomor. Tak proto mě bylo divný, že ten princ vypadal, že utíká. No a co ten Černomor? Chce si mě vzít. Za dva dny má být svatba. Oh, a co děláš v kuchyni? Jste mě je Kačka. Chudák holka. Jste taky vůbec nelíbí. Je ten Černomor tak hroznej? No proč myslíš, že princ utekl? Bál se a král začal nabhánět prince a rytíře z širokého okolí. Všichni utekli jako Marián. Proto mě ten zbrojnož sem přivedl, protože jsem myslel, že jsem princ. No a co budeme dělat? No, já si odpočinu a budu o tom přemýšlet. Já vás tom holky nenechám. Já jsem věděla, že jsi ten pravý. Pusinku? Pusinky mám taky hrozně moc rád, když jsou dobře usušené. Tak se srdce směje. Já jsem vlastně vůbec nevíte. Na všechno moc spěcháte, teď nic nevymyslíme. Musíte si odpočinout. Tak pojď. A když nepozná, tak co se stane pak? No tak si tě vezme za ženu a odejde a doufám, že už od něho bude pokoj. To by mě odtud odvedl. No samozřejmě, když budeš jeho ženou. Já nikam nechci. Tak dost, přece za mě nebude trpět někdo jiný. Pojď, Kačko, převlečeme se. No počkej, Jarmilko, ale to přece nemůžeš. Já o tebe nechci přijít. Ale můžu, asi je to můj osud. No, co budem dělat, no. Máme ještě prince Mariána. Kde? No, ještě kde? Asi spí. No, na co nám je spící princ? Zbrojnoši! Běž zbudit toho Mariána. Spí? To je hrozný. Duchci? Jste se těšili na mě, co? Jsem tady a už se těším na svatbu, tatínku. Ještě nejsou svoji a už mi říká tatínku, to je hrozný. A kde je princezna? Nebojte se, pane.
za chvilku tu budeš lasen převléknout, aby se vám líbil. Ty se mi líbíš, tebe si asi nechám. Zrádkyně. Jaká pak zrádkyně? Každý by se měl přidat na stranu silnějšího. Fuj, co to je za hnus? V zahradu se dělám. Růže pryč, stromy taky. Fuj! Jste krásná, princezno. Bude vám to vedle dne slušet. Ale já vás nechci, protože jste zlý a starý. Cože? To je urážka. Za to mi zaplatíte životem. Celé království zničím. Tak jsem tady. Promiňte, já ne... No je po něm, ty jsi nás, chlapče, zachránil. Sláva, že nás zachránil. Pane králi, já věděla, že je to hrdina. Ty mlčky, hrdino. A bude svatba? Nebude svatba? Bude svatba. To by se dalo využít. Nic se využívat nebude. A definitivně po něj. A ty se od zítřka budeš hlásit v kuchyni. Protože se bude chystat svatba. A každá ruka dobrá. Já jsem tatínku tak šťastná. Taky dcerenko. A bude obrovská svatba taková, že se ještě o ní bude dlouho vyprávět. Tak. Princi Mariane. Pane králi, musím vám něco říct. Tatínek je tady. Odpuste, pane králi. Je úplně mimo, ne? Něco mě napadlo. Haló? No něco prosím, co? No, já jsem si říkala, že ta jeho nešikovnost je způsobena tím, že špatně vidí. To je nádhera. Já už ten svět nemám rozmazaný. Ty jsi ale krásná. Já jsem princezna Jarmilka. Tak ty jsi nelhala. Tatínku, tohle je Ondra. No to vím, no, ale kdo to je? No, jsem Ondra. Mám ho ráda a chci si ho vzít. No dobře, tak ty ho máš ráda, chceš si ho vzít, tak co já s tím mám dělat? Já jsem dal vyhlásit, že to musí být princ nebo rytíř. No, nejsem ani princ, ani rytíř, ale mám Jarmilko rád. No, co máte rádi a co já s tím teď mám dělat, no. Dovolíte, pane králi? Jestli ty dobře poradíš, tak ti tu kuchyň odpustím. Král přeci může jmenovat rytířem kohokoliv. A zvlášť, když tady Ondra vykonal tak statečný čin a zbavil nás Černomora. No výborně, správně. Zbrojnoši, podejli meč. Ty, Ondro, poklekni. Pasuju tě. Na rytíře. Odkud jsi? Z Malého Bílska. Pasuju tě na rytíře z Malého Bílska. Povstaň. A teď si můžeš vzít princeznu. Budeme slavit. Taky. Zdravím. Děkujeme, jste úplně krásně nám zachránili. Stůj! Jsi ho. Kdo jste a co tady děláte? No, hledáme svého syna Ondru. Bojíme se o něj. Aha. Maminko, tatínku, co tady děláte? Báli jsme se o tebe, tak jsme tě šli hledat. A co ty tady děláš? Co máš na sobě, teď? Váš syn zachránil celé království od černokněžníka. Maminko, tatínku, tohle je princezna Jarmilka, moje nastávající. A moje dcera.
A bude svatba jako svatební dar, mu předám už svoji královskou korunu. Buďte spolu šťastný. Vidíš, já ti říkal, že je celý po mně. A ty jsi tomu nevěřil, ale furtel. To by to vyhrál, kdyby byl po tobě. No, kde pak ten je totiž po mým pradědovi? Ten to dotáhl až na panskýho písaře. Jo, ty myslíš toho, jak polil pána i toho, toho pudla, co byl původně bílý, jo? Ingoustem. Ne, to... stejně je celý po mně. Ale když celý, podívej, celý já, jako. Tak už toho nechte. Chystá se svatba. Důležitý je, že to všechno dobře dopadlo. On má vlastně pravdu. A tak maminko, pojď ke mně a nenadávej pořád, no. Co děláš? Ty jsi mě palil! No, ty jsi prostě, ty jsi magor! Thank you.